Potřebuješ nějaké motorové vozidlo, nejlepší dvojtakt, ne? Hele, tamhle je světýlko. Jo. Kangur, čili takzvaný český klokan. To je fakt dobrý, jemný maso. Podle mě to chutí jako člověk. Nemá se dělat spousta věcí, nemá se se jezdit bez náhou na všechny čtyři kola. Od rána jsme ujeli půl kilometru. To byla jedna z největších nezodpovědností, jakou jsem kdy udělal. Brutální výkon 26 koní z NDR. Dominika, jsi v pohodě? Tak na půl. Já jsem taky na půl v pohodě.